Městské lesy Hradec Králové se opět po roce staly dějištěm tradičního dne lesní techniky. Ten začal na trase od skladu palivového dřeva a letos byl premiérově spojen s festivalem dřeva. Organizátoři ale pro návštěvníky připravili daleko více zajímavostí. V letošním ročníku jsme nabídli lidem nové stánky v podobě hasičského záchranného sboru, dále třeba včelařů a ovocnářů, ale především je to celý festival dřeva. Hned na začátku trasy si návštěvníci mohli vyzkoušet laserovou střelnici nebo další trenažéry. V akci viděli i řezání dřeva. Tradičně velmi atraktivní záležitostí byla praktická ukázka práce koní v lese. Právě na tomto stanovišti je každý rok nejvíce dětských návštěvníků. K vidění byly i těžké stroje určené pro práci v lese, které si mohli návštěvníci zblízka prohlédnout. Poprvé se na akci představili také včelaři. Se budu ptát na to, jestli jsi oskoušela tady u těch včelařů vlastně ten medík, jestli ti chutnal nějaký. No, ještě jsem ho neskusila, ale uvidíme. Tak nejzajímavější asi pro návštěvníky byl otevřený úl, kde mohli lidé vlastně přímo nahlédnout do toho, jak to vypadá v úlu, co ty včely dělají, jak to dělají. Pak je tam ochutnávka medu a z toho ovocnářství jsou tam ukázky nějakých plodin a taková nabídka, že si lidé mohou přijít a kdy a kam koupit ovoce. Nový rozměr dne lesní techniky nabídl festival dřeva, kde přímo na pódiu mohli lidé sledovat nejrůznější soutěže sportovních dřevorubců. Cestou k bufetu u vlka byla k vidění práce řezbářů s pilami. Děti se mohly zapojit do nejrůznějších soutěží o lese nebo si dát gastronomické chuťovky, například speciality se zvěřiny. Vyšlo i nádherné počasí a lidé si akci užívali. Zastavili jsme se tam u stánku, které jak řežou to dříví, no a chodíme každý rok se dívat, když to je. A líbí se vám tady? Jo, je to příroda. Své místo i s odborným výkladem tady měli i sokolníci. Lidé mohli vidět ukázky myslivecké kynologie a pedagogiky, nebo třeba kovářské dovednosti. Přítomnost tisíce návštěvníků potvrdila, že tato akce je mezi Hradečany velmi oblíbenou.